Luminescenční bakterie, které září při dostatečném přísunu kyslíku nebo pokus s levitujícím magnetem a suchým ledem. Nejen tato tajemství lidem odhalili vědci a studenti na univerzitním kampusu v Bohunicích a dalších 8 místech v Brně i Telči. Podařilo se jim rozeznít i bílkoviny. My taky připravili prezentace pro navštěvníky, které ukazuje, jak zní různé proteiny. Protože teď je to velmi zajímavé, že můžeme poznat různé proteiny podle zvuku. Dále si návštěvníci vyzkoušeli chemické pokusy, luštění šifer a obrázků. Líbilo se mi dneska, že jsem dělal tabletky. Největší úspěch ale sklidila vědecká show setkání chemie a fyziky. Cílem akce není jen fascinovat, ale i motivovat. Noc vědců zábavným způsobem představuje práci ve výzkumu a může inspirovat i při výběru budoucího povolání. Pro Muni TV, Anna Kučerová a Šárka Caklová.